Říčkách v Orlických horách skončil už 53. ročník Ski Interkritéria. Jsou to prestižní mládežnické závody v alpských disciplínách. Letos se zúčastnilo více než 170 závodníků ze 16 zemí celého světa. V Evropě a v Kanadě je pořádaných zhruba 10 takovýchto závodů a my jsme jedním nebo druhým z nejstarších, který vůbec celou dobu pořádáme. 53. ročník je jasným důkazem toho. Černá sjezdovka ve ski areálu se na dva dny změnila v závodní kolbiště. Těmhle mladým sportovcům je od 13 do 16 let. Jejich cíl je jasný. Chtějí jezdit světový pohár a jednou třeba okusit atmosféru olympijských her. V Říčkách mimo jiné začínala Šárka Záhrobská nebo vele úspěšní chorvačtí sourozenci Ivica a Janica Kosteličovi. My jsme rádi, že v České republice se takové mezinárodní závody jedou. Máme tady kompletní českou špičku v žákovském lyžování a děti tady získávají prostě neocenitelné zkušenosti. Mezi chlapci o sobě dal nejvíce vědět Jan Ouvín, super talent českého sjezdového lyžování. Vyhrál jak slalom, tak obří slalom. Mezi dívkami zazářila Slovenka Tereza Jančová. První místo ve slalomu a druhé místo v obřím slalomu. Zhodnotila bych som ho, mně se velmi páčil, a i když byly velké rozdíly v trati, že ty prvé pretekárky, které šly, ty mali oveľa lepší trať, potom se to strašně rozbíjelo. Já v prvom kole jsem měla číslo 2, že jsem měla perfektní trať, jsem to využila a v tomto druhém to bylo naozaj rozdílné. Královéhradecký kraj Ski Interkritérium tradičně podporuje. Patří to do kategorie takzvaných trvalých záštit. Do současné doby, protože se na akci podílí i Pardubický kraj, bylo Ski Interkritérium podporováno částkou zhruba 70 tisíc, ale vypadá to, že bude možná i bude možné navýšení této částky, protože se nám podařilo navýšit vůbec finanční částku na podporu těchto trvalých záštit. Pro mladé lyžaře je skíčko, jak závodům přezdívají, opravdu jeden z nejprestižnějších podniků v průběhu celé sezóny. Jsem tu třetíkrát, velmi se mi tu páčí. Už jsem tu raz byla na 50. ročníku a druhá v obráku, ale v slalomě se mi nepodařilo být. Jsem velmi rád, že v slalomě. Některá jména si zapamatujte. Je pravděpodobné, že o nich ještě uslyšíte. Pro tyhle mladé závodníky je to většinou první šance, jak si vyzkoušet chuť vítězství.